Včasně ráno Lišku probudila štěbetelka se zprávou, že hájovna na Malinovém vršku je už opravena a novotou se jen leskne. Když se s kmotrou Liškou přišli rozloučit všechny lišky z okolí, měla málem slzy na krajíčku. Pardie kopyto, že by kníže nedržel slovo a jmenoval místo mě jiného hajného. Myslíš, že se bude hajnému Liškovi líbit? Zeptal se myslivec Březina Venouška. To bych řekl, pane myslivče. A jak? Budeme jí táto muset říct, že hajný neskáče oknem. Ale sluší vám to, hajný Liško. Vítám vás ve vašem novém domově. A tady máte ode mě, pane hajný, aby vám tu večer nebylo smutno. To je také moje? I hned se s ní vydám do lesa na první obchůzku. Tudy, prosím, vede hranice revíru, který máte za povinnost hlídat, hajný Liško. Slibuji vám, pane myslivče, že do lesa nesmí přijít ani noha, která by tam chtěla škodit. Na to budu setsapraportsky přísný. Liška se chtěla hned první den své služby ukázat v hájovně u 5 buků, kde jí kdysi Jeník a Růženka vychovali a naučili mluvit. Spatřila je nedaleko hájovny a byla hrozně zvědavá, jestli Jeník s Růženkou také poznají, a proto na ně na oko spustila bandurskou. Milion brundibárů a 1000 láter starých tajtrlíků, bando nekázaná. Kdo vám dovolil v knížecím lese sbírat? Jste asi nový hajný, že nás neznáte. Jsme děti hajného Bobinušky. A jmenujete se Růženka a Jeník a mě jste kdysi naučili chodit a říkat táta, máma. Liško, lištičko, jsi to opravdu ty? Já jsem nově jmenovaný hajný na Malinovém vršku. Často jsem na vás vzpomínala a těšila se, že se s vámi zase shledám. Lištičko, vlastně hajný Liško, musíš se jít ukázat k nám do hájovny. To bude táta s mámou koukat. A Liška musela vyprávět, co všechno zažila, když odešla z hájovny u 5 buků. Nejvíc se všichni nasmáli, jak Liška vyhnala knížete Halapartu. Za to ti dám úplně novou faječku a zakouříme si spolu, kolego Liško. Co pak, co pak? To bys byl jediný hajný v celém okolí, který nekouří. Jenže Liška si dobře pamatovala, jak málem podpálila hájovnu. Už jsem taky začala kouřit, ale abych tak pravdu řekla, nedopadlo to zrovna nejlíp. Děkuji vám všem za pohoštění, ale musím ještě jednou obejít svůj revír. Přiběhli se rozloučit i Hektor a Sultán, kteří údivem docela zapomněli štěkat. Jsem rád, že u vás zůstalo všechno při starém. Jenom psy budeme mít jiné, řekla smutně Růženka. Kníže dá tatínkovi nějaký nový druh loveckých psů a Sultána s Hektorem musíme dát pryč. Kdo ví, ke komu teď přijdou chudáci staří. A víte co? Já si ty
ty dva staré brachy vezmu s sebou do hájovny. Souhlasím, kolego Liško. A hned při první obchůzce dokázali, že budou platnými pomocníky. Rozlučme se teď s chytrou kmotrou Liškou, která to dotáhla až na hajného na malinovém držku.